Ta kniha vlastně vznikla na základě našeho přátelství. My už jsme se kamarádili pár let, znali jsme se z karmelitánského nakladatelství, kde Marie vydávala nějaké své tituly a já jsem tam pracoval jako redaktor. A Marie mě velmi, velmi zaujala takovým radikálním křesťanstvím. Mně se to hodně líbí, taková přímost, neoddělování víry od života a otevřenost a důvěra a humor. Takže s Marií jsme se spřátelili a já jsem pak, je to už snad 12 let, požádal Marii o knižní rozhovor a ona řekla ne. A párkrát se mi tohleto taky už stalo a já nejsem takový moc dolejzací, tak jako to ne jsem tak jako vzal, že teda ne. Ale tady jsem přesto nějakým způsobem jako dolejzal. Nějak průběžně jsem říkal, a co kdybychom přece někdy před rokem Marie nakonec týmní prozbě vyhověla. A můžeš říct třeba proč? No, nebylo to hned. Asi před rokem a půl, když zase dolejzal, tak jsem říkala, půl roku se mě nevozejdej. Půl roku tě nechci slyšet, já potřebuju čas, potřebuji se za to modlit a rozlišit, jestli je to tvůj vymysl, anebo do toho mám jít. No takže jsem se na to za to nebyla, ještě jsem si na to najala trapisty v Novém dvoře, abych na to nebyla sama, ty tam do toho jsou, kde se modlili, 30 chlapů na klenou, to už je nějaká síla. No a po půl roce, přesně po půl roce se Aleš ozval, já myslím, že to měl v diáři napsaný, ne, že by půl roku na mě furt myslel, ale za to půl roku se ozval a já jsem nějak věděla, že bych to neměla odmítat. A jsem ráda, že jsme to od těch 12 roků odložili, protože myslím si, že i to téma ještě mělo zrát a my dva jsme měli taky zrát. Nakonec jsem to opravdu pojala, nebo když to bylo dopsané, tak při těch korekturách jsem si uvědomila, že vlastně je to takový můj odkaz. Tak nějak bych si přála, aby se to dostávalo k lidem. Možná se to dostane přes věřící k lidem hledajícím, což bych si moc přála, aby, protože moje knížky doposud vycházely v karmelitánském nakladatelství s jednou výjimkou, jedna byla v Gradě a jinak v tom karmelitánském, tak to byl takový určitý uzavřený okruh lidí. A tentokrát, to vyšlo teda v Kalichu, ale distribuje to Kosmas. A já jsem si do toho slibovala, a to už se naplňuje, že se to dostává k širšímu okruhu čtenářů. Kam jsem to chtěla dostat, tak s tím jsem spokojená. Po týdnu volali z Kosmasu, že chtějí dotisk. Takže teď po novém roce bude snad už druhý zase. Takže z toho máme radost. No a jak neexistují ty náhody, tak mě před pár dny zemřel tatínek a po těžký krátký nemoci a tuhle tu knihu ještě četl, od něho oslovila. Četla jí moje maminka, já samozřejmě ji taky znám, takže vlastně nám to jako pomohlo ty těžké situace, které i teď aktuálně samozřejmě zažíváme, jako zvládat. Takže pro mě teď byla jako skvělá vlastně možnost jako nahlížet do té knihy úplně cizíma očima, kdy jsem si říkal, hele, do téhle situace tam přece jako Marie něco říká, tak jsem si to tam hledal v podstatě jako čtenář. A je to pro mě vlastně skvělý, jak i jako mě, jako spoluautorovi, vlastně ta kniha jako v těchto dnech jako pomáhá. A pomohla mýmu tátovi, který už je na věčnosti, a mojí mamince, tak před těma 12 lety by to tuhle tu sílu a tuhle hloubku jako neměla. Takže to je správně, že se to vlastně takhle táhlo. Mělo to tak být. No, asi. Já zvažuji, jestli to tu můžu prozradit. Já myslím, že Jakub by neměl námitky. Jakub je moderátor televize Noé, který s námi v létě na Vltavě na lodi točil seriál o doprovázení. Ten seriál se jmenuje jako knížka, ta je Neboj se vrátit domů. Ten seriál se jmenuje Neboj se doplout. Tak doplout na druhý břeh života. A když jsme to točili, tak Jakub se s tímhle tématem seznamoval, protože je to o doprovázení, v podstatě o tom též.
a vůbec netušil, co ho čeká. To jsou ty náhodičky. Prostě tatínek někdy během podzima onemocnil rakovinou, šlo to hodně rychle. A on nám dneska, mě a Janě Sýbrovi, s kterou jsme se teda točili, tak neustále děkuje za to, že jsme ho vlastně připravili na to, co ho čeká. Tatínek stonal v řádu několika týdnů. On nebyl nevěřící, ale nebyl pokřtěný. Syn byl konvertita před 3 lety pokřtěný. A tu víru, jak ty konvertiti žijou, tak opravdově, tak on ji tak přál tomu tátovi a v průběhu ty krátké nemoci tak o tom mluvívali. Jakub potom řekl, tátovi, já mám takovou touhu ti dopřát křest. A ten táta říkal, já bych to chtěl, tak to zařiď. Tak Jakub volal svýmu známému knězi a ten říkal, jo, můžu, ale nejdřív zítra večer, ale kdyby se ten stav zhoršil, a než jestli chce, teď ho můžeš pokřít i ty. A ten stav se opravdu zhoršil. A ten Jakub tomu tátovi dokázal říct, tati, já se bojím, že to nestihnem. A táta mu řekl, tak mě pokřtíte. Takže Jakub pokřtil tátu, volal nám to. Za 4 hodiny tatínek upadl do agonie. 3 dny byl v té agonii a zemřel. Teď den před Alešovým tátou, oba mají před pohřbem. Tak to jsou takové náhodičky i kolem ty knížky a kolem tyhle činnosti, že se nestačím divit. No prostě mám k tomu všechno ve svý režii a nemusíme se bát ničeho. Ani vrátit se domů. Tak, to je tak všechno, co jsem vám chtěl. Já bych se zeptala, jestli to je někdo, kdo už tuhle knížku četl. Jo, tak někdo ji četl. Někdo ji ještě nečetl. No. Brečeli jste u ní, nebo se smáli? No tak střídavě. To slyším ze všech stran, střídavě. Jo. Napsala mě teď jedna paní, říká, nedá, nemůžu se od toho utrhnout. Chlapi byli bez večeře. Na svědomí hladový chlap. Je pravda, že když jsem čekala, když začne ta debata s vámi, tak jsem se na ní podívala, začala jsem ji číst a nemohla jsem se odpadnout. Moc se na ní těším, takže budu pokračovat dnes. Mně se stává při těch besedách si čtenáři, že někdo si jich tam přinese 7 a říkám, to si otvíráte jakých kupectví nebo co. No ne, já jsem přičetla a mám ji teď pro toho, kuráry Koranocu. Tak. To potěší, je to, že jsme to nedělali zbytečně. Tak, můžeme vás požádat o nějaký dotaz, o nějaký téma. Zeptej se nás na něco. No já mám dotaz, jenom jsem nechtěla hned začít. Ale kdo ho začne? Mě totiž taky strašně oslovuje to vaše radikální křesťanství. A moc se mi líbilo, jak jste dostala nejdřív od Patra Kubička tu ťapku. Já vím, že to je jako intimní věc, ale kdybyste mohla něco říct právě k té vaší cestě na tu hlubinu v křesťanství, protože taky mám pocit, že se pohybuju moc na povrchu a... Vy jste četla tu knížku, nebo jo, ne? Jo, četla. No. Tak ono to tam je, ale já to připomenu, jo. Si na to vzpomenete. Já jsem vyrostla v katolické rodině. Od jak živa jsme v pátek nejedli maso, v neděli jsme chodili do kostela, takový malý špunti jsme byli a už jsme uměli Anděličku můj strázníčku, potom Očenáč. A tak jsme si mysleli, že to takhle jako je v pořádku. A bylo mi 32 roků, byli jsme s manželem v Alžíru na dovolení a vrátili jsme se na ruzínské letiště a tam do Dneketu jsme měli zprávu, že sestra, o rok mladší sestra, se zabila v autě a máme rychle jet do Hronova, že na nás čekali s pohřbem. A v téhle situaci, asi nejtěžší v mém životě, co jsem zažila, je takováhle povrchní víra nebyla nic spadná. Prostě mě nepodržela. Opravdu mě zoufala jsem si, myslela jsem, že už v životě se neusměju, o tom jsem dá před svědčená. Hrdlo stažený, jíst jsem nemohla, pít jsem nemohla několik dní. A opravdu takováhle víra nepomohla nic. A kudy jsem chodila, tudy jsem brečela 6 týdnů, to bylo 19. června, se zabila, 75. A
za 6 týdnů, ona byla Jana, křtěná Jana Anna, na svatou Annu, 26. července, jsem si s tou svou bolestí zalezla do jednoho pražského kostela, tam na náměstí Republiky, říká se u Tadeáška. Mimo bohoslužby, někde do zadní lavice, takhle v koutku, prostě jsem se tam schovala před lidma a brečela jsem. A hodiny. A najednou začali do kostela přicházet lidi, no protože měla být za chvíli mše, teď jsem začal penit, ty na mě koukali, civěli a mě to brečelo strašně a nešlo to zastavit. Nedalo se to vůli ovládnout. A mě to bylo nepříjemné, protože jsem nechtěla těm lidem tam dělat divadlo, tak jsem opravdu z celého srdce poprosila, říkala, pane Bože, já jim nechci tady dělat divadlo, zastav mě ty slzy. A jak když mávne proutkem, prostě ten slzotok skončil, přestal a kdyby jenom to. Ale mě zaplavilo, já to neumím asi popsat dobře, ale takový pocit, pokoj, radost, štěstí, pokoj s velkým P, prostě mě zaplavil. A já vím, že to byl opravdu dotek živýho Boha. První, od té doby samozřejmě už mnohokrát něco podobného, ale člověk by to chtěl pořád, ale to bude, až projdeme tou branou smrti, až se vrátíme domů. Ale jako tahle zkušenost, že ten Bůh mě slyší, že je při mně, že o mě ví, tak si myslím, že tam někde to začalo. Ale oce Ladislava jsem poznala až o rok později. Takže ten rok jsem se v tom ještě tak nějak plácala. A já jsem se k němu dostala ještě na výsledku. V té době se mě sysypalo víc věcí najednou. Manželská krize, takovou jsme zrovna prodělávali. Sestra se zabila v autě, děti nepřicházely, manželství zůstávalo bezdětný. Prostě bylo toho najednou víc. Sáhla jsem si na dno. A v té manželské krizi ještě jsem tak zareagovala, že jsem manželovi utekla do garzonky v zahradním městě po sestře, co se mě právě podařilo vyměnit Hradec za Prahu. Tak jsem utekla. Myslela jsem si, že to nedá vydržet. A prostě rozvádět jsem se nechtěla, ale utekla jsem. Manžel přišel vyjednávat, že se mám vrátit domů, že takhle to nejde. A chtěli za nějakým doktorem. Já jsem říkala, neoddával nás žádný doktor, oddával nás měs, musíme jít za knězem s tím problémem. S tím zase nesouhlasil on, tak odešla s nepořízenou. A do toho, já jsem tam neměla publikum, byla jsem v té garzonce sama, mohla jsem si to dovolit, ležela jsem na podlaze, hubou k zemi. Strašně jsem brečela a říkala jsem, pane Bože, víš, že rozvádět se nechci, vydržet se to taky nedá, já nevím, kudy dál, děti nepřicházejí, prostě všechno najednou. A do toho zazvonil telefon, ještě tenkrát pevná linka, telefon zazvonil a volali mě známí, kteří věděli, že mám prostě problém. A tak jako direktivně mě řekli, byl čtvrtek večer, zítra si jdem do práce, spacák, jedeš na má víkend. O, jsem zbalila spacák, jela jsem s ním na víkend, nevěděla jsem kam. A ocitla jsem se v Třebenicích na faře, že to je fara a že ten pán v čele dlouhýho stolu a spousta mladých lidí okolo stolu, že je to asi farář, to jsem teda uchopila. Ale teprve někdy k půlnoci, když povídala, v rámci toho povídání se ukázalo, že on není jenom kněz, ale že je to i lékař. A teď mě dočkala. Ty se smodlila, do toho zazvonil telefon. Manžel chtěl jít za doktorem, ty jsi chtěla jít za knězem, tady ho máš v jedné osobě, no to bych musela být padla na hlavu, abych nepochopila, že to byla na fleku vyslyšená modlitba. Já jsem opravdu prosila, pane Bože, co mám dělat, nevím, co dál mám dělat, dál ukaž. A do toho teda ten telefon, já jsem najednou měla lékaři kněze v jedné osobě, tak vrátila jsem se z toho víkendu, manžel zase přišel vyjednávat, tak jsem mu řekla, kde jsem byla. Samozřejmě to vzbudilo zvědavost, protože ty dvě profese takhle spojené, to zase není tak častý. Další víkend už jel do Třebenic se mnou, no Ladislav nám pomohl z krize se vyplácat. A když jsme odjížděli, tak manžel startoval na dvoře auto, já jsem se s Ladislavem ještě loučila na chodbě, ještě dnes bych mohla ukázat tu kostku dlažební, na který jsme stáli s Ladislavem a on mi to fakt vpálil mezi oči. Já neumím napodobit ten tón, ale fakt to bylo hrozný. Jak jsem mohla až dosud žít tak poše? Jsem říkala, co si to dovoluje? Co to dělám tak hroznýho? Jak poše? No ale jako pochopila jsem, že tenhle člověk mi má hodně co dát. A tak jsem se mu svěřila do duchovního vedení a skoro 30 roku, než ho teda ty dva kluci zavraždili, tak mě vedl po duchovní stránce.
A no, takže postupně jsem pochopila, co to bylo žít po vše, jak je potřeba jít na hlubinu v té víře a ve vztahu s Bohem. Tak díky jemu. Já si uvědomuji, že to byl největší dar v životě, když pominu rodiče. No, tak že to byl největší dar v životě, jaký jsem dostala toho celá Těslava. Vy jste ho tady měli blízko ve Frýdlantě. Asi 6 let tu byl, jezdívala jsem sem v Liberci, jsem přestupovala z jednoho autobusu na druhou, lezli jsme tam po lešení, opravovali ty kostely a tak byly to krásný roky. I když to byla ta totalita, tak tohle to bylo, prostě ty opravy kostelů, to byla zástěrka, jo, aby jsme mohli přebyl paragraf Mařička, maření dozoru, jak to dozoru státu nad církvemi, nebo jak se jmenoval. Za to se zavíralo, že jo, takže vždycky, když za ním přišli a řekli, co tady ta mládež dělá, tak mu řeknu, jsou to brigádníci, někde se vykoupat a umají ta najíst, vyspat musí, takže takhle. No, vzpomínám na tenhle ten kraj moc ráda, když jsme si tady. Dneska už bych na to lešení Marie má tu Ladislavu Můžkou, takže kdybys potřeba vynadat, tak si řekni. To mě právě nejvíc zajímá potom. Jakoby, když máte rekapitulovat právě tu vaši proměnu duchovní, tak i třeba tu proměnu života, jak to... Já vám teda prozradím ještě jednu věc, jo. Když Ladislava zavraždili, tak jsem pozbírala asi od 200 lidí vzpomínky. A vydali jsme s tím právě, Aleš mi pomáhal, knížku Až k prolití krve. A uprostřed ty knížky je, já nevím, kolik listů, takových jako zažloutlejch, a tam je deník Magdalén. Já jsem ho četla, já jsem si říkala, že to je vaše. Je můj, no. Spojení deník. No, nejsou tam hříchy, ty byly na fleku odpuštěný, ty tam nejsou. Ale co mi při ty zpovědi řekl jako radu, to jsem si vždycky hned běžela, když to bylo o půlnoci, často, tak jsem si to běžela zapsat doslova, dokud jsem si to přesně pamatovala. Fakt ručím za to, že takhle to řek. A měla jsem toho sešitky doma. No a pak jsem si říkala, když jsem dávala dokud tu knížku, tak jsem pořád čekala, že někdo napíše do té knížky takové nějaké věci zpovědního rázu. Ne. Všichni psali, jak byl úžasný, ale jako o sobě nic moc. Ne. Ten říkal, Ladislav by to tam asi chtěl mít. A tak jsem si řekla, to je jedno, stejně nás jednou všechno praskne a každýho aspoň to mít za sebou. Tak jsem to tam dala. A je fakt, že už řada kněží mladých mě začínajících zpovědníků mě za to děkovala, že to pro ně byla trošku taky škola, jak to vést. To musela být hodně náročná škola, no. Když si to jako vzpomenu, tak... Náročná, ale právě proto já jsem za ním jezdila, ať byl kde byl, oni ho furt stěhovali, že jo. Ale aby mě někdo v Praze hladil po hlavici a říkal hodná, no tak to mě k ničemu není. Takže já jsem za ním jezdila právě proto, že byl přísnej, on byl náročnej a mohl si to dovolit, protože byl náročnej sám k sobě. No. To, co hlásal, to taky žil. Takže proto se za ním tahlo tolik lidí. On vlastně duchovní vedení není úplně obvyklý dneska. Jako to moc lidí nemá, že jo? Vlastně se to ani moc nezdůrazňuje. Ještě tak jako společenství, ano, ale jako... Kněží je málo a jako takovéhle individuální duchovní vedení a ještě tak dlouhodobý, jo, skoro 30 let, si uvědomuju, že to byl obrovský dar, jaký jsem dostala. A taky mám takový pocit, že jako to si nemůžu nechávat pro sebe. Co jsem dostala, tak musím dávat dál. I to je důvod, proč třeba píšu. I tuhle knížku. Prostě mám pocit, že jsem povinna se o to rozdělit. Možná ale o to duchovní vedení ani nežádám. Že možná to jako málo chceme... Jo, já si myslím, že kdyby se jako ten člověk opravdu pořádně modlil a no, toužil potom, tak Bůh to splní, někoho pošle. No. Tak děkuju. Já jsem si o něj řekla tím způsobem, jak vám říkám. No. Uvědomila jsem si takhle malinká, Pán Bůh je veliký, jestli mě nepomůže on, tak mě nepomůže nikdo. A prostě vozoval se telefon a měla jsem Ladislava. No. Teďka jsem na stáří dostala dál ještě. Úžasné, ale když jste četla knížku, tak už to taky víte. Myslíte ty trapisty? Trapisty, no. No, to je opravdu veliký dál na stáří. A bylo to taky takový nečekaný. Jsem 2 roky doprovázela maminku jednoho z nich a to znělo tak, že prostě mě napsal bratr Lev z Novýho Zélandu, poslal mail a přiložil
propouštěcí zprávu z onkologie, maminčinu a chtěli jít prognózu, chtěli jít, jestli další kura chemoterapie, jo nebo ne. A ještě tam uvedl mobilní telefon a si říkám, no, trapisti přece mlčí. Ta moje představa v té době byla, že když vleze do toho kláštera, už nesmí v životě říct slovo. Přece nemůžu volat, jo, no tak jsem odpověděla mailem. A takhle jsme byli 2 roky v kontaktu, vždycky jenom okolo maminky. Když se něco změnilo v tom s jejím zdravotním stavu, tak se ozvala, jsem odpověděla. A pak jsem jela takhle jednou v březnu, vlastně už to budou 3 roky v březnu, jsem jela do Červené vody, do nějakého duchoďáku přednášet a chtěli, aby 2 dny, a tam přespím, že půlka personálu jeden den, půlka personálu druhý, dobře, přejdu na 2 dny. A blížíme se, někdo mě tam vezl autem, blížíme se k Červené vodě a zazvonil mě mobil v kapse trapista. Prosím vás, můžete do toho víc křičet, tady je špatný signál, jsem kdesi v Orlických horách a představila jsem si, že on je v těch západních Čechách, 400 kilometrů. A on mi říká, a kde v Orlických horách? Tam u Červené vody. No tak to jsme 15 kilometrů od sebe. Jsem u maminky, zhoršila se, opatrně pustil k mamince. Já říkám, no a já tu jsem do zítřka a po 6. večer budu volná. Mohla bych se na maminku jet podívat. No tak pro mě přijel. To bylo překvapení. Najednou za skleněnýma dveřmi se objevil kouček. 34 roku a já si fakt ty 2 roky představovala, že si píšu nejmíň se 60letým mnichem podle jeho moudrosti. A to je takovej kluk, já jsem ročník jeho babičky. 42, ročník jeho, ne maminky, babičky. No tak to bylo obou straně jako veliký překvapení, takový jsme měli rado, že se vidíme. Já jsem se podívala na maminku a když mě zpátky vezl ty Červené vody, tak ze mě vypadla. Tak potřebovala někdy vypadnout někam do ticha. Jezuiti z Kolína už mi odešli pro stáří, pro nemoc, tam jsem jezdila po smrti Ladislava. A ty už tam nejsou. A on mi říkal, no tak přijďte k nám. Cože? Vždyť jste chlapský klášter, to by šlo. A trapistický k tomu, to by šlo. Se chechtal a říkal, no od středověku máme domy pro hosty. A ty se tak šibalsky usmál a říkal, no vám to říct můžu, vy se neurazíte. Mladý hezký holky tam neberem. Říkal, výborně, splnilo obě podmínky. A domluvila jsem si tam první prodloužení Velikonoce. Takže... A já beru to jako opravdu veliký boží dar, který mě spad z nebe. Já jsem je nevyhledávala, takhle jsem k ním přišla. Takže, tak. No ale tím to ještě nekončí. Já jsem tam teda byla na ty Velikonoce v Oktávu, potom myslím, že to byla středa. Mě najednou bratr Lev říká, otec opat chce jet navštívit maminku, chceš jet s náma? Tak jsem jela s nima. Tak to jsem ten den prožila celá výjimečnou věc. S jejich úžasným opatem 11 hodin. 9 hodin v autě, 4,5 tam, 4,5 zpátky a 2 hodiny u maminky. Samozřejmě mlčení, protože trapisti mlčejí, ale já jsem si občas sformulovala nějakou otázku. On je stručně jasně odpověděl, zase mlčela. Například jsem řekla, oče opate, ale je to od vás moc hezký, že máte pochopení i pro rodiny těch bratří. A on je na to řekl, taky mám maminku ve Francii. 85 roků jí bylo tehdy. A takže jsem se ptala, jako, kdo se o ní stará, on mě řekl, mám 7 bratrů. A říkám, a kolik sester? Žádnou. No, takže takhle. To bylo o těch Velikonocích. A potom začátkem května jsem měla jet čtvrtek odpoledne s někým s autem na Hostýn, kurzy Alfa, přednášet něco o tom. A do toho mě napsal bratr Lev, že táta, který se staral o maminku doma na Severní Moravě, že se mu to nezdá, že maminka je nějaká horší. No tak bratr Lev volal onkoložce do Šumperka, že maminku včera viděla, laboratoř ještě pořád jako slušná, a že to ještě není terminální stav. A on mi volal, říkal, prosím tě, kdyby se rozpoznala, až to bude terminální stav, tak mi to řekni, protože opat by mě pustil, já bych byl v závěru života u ty maminky opravdu rád. A tak jsem říkala, hele, tohle já ti slíbit nemůžu. Maminka měla rakovinu tlustého střeva, metastázy v játrech a tam se dá předpokládat, že už jsou vytvořeny jícnový varixy. Jako jsou na nohách křečový žíly, tak v oblasti jícnu.
a ty můžou kdykoliv prasknout. Tak tohle jsem mu vysvětlila a říkala jsem, z tohohle důvodu ti to nemůžu zaručit. Že kdyby praskly ty jícnový varixy, není to tak častý, ale stát se to může. A to je pak tak rychlý, že to a nikdo to hlavně dopředu nemůže vědět. Tak to pochopil, šla jsem spát a teď mě v noci napadlo, když já bych mohla na ten hostín zkusit jet přes tu jejich vesnici, já jezdím hromadnou dopravou, to nemám. Třeba by to šlo, tak jsem šla na internet, šlo 6 dopravních prostředků, autobus, vlak, 5 minut na přestupy v místě, kde to neznám, trochu šílený. Ale říkala jsem si, ale kdyby mi to nikde neujelo, třeba na místě bych poznala víc. No tak mu to napíšu do mailu, když si to přečet, tak hned volal, říkal, takováhle nabídka se neodmítá. Jak jsem si to přečet, tak mě hned v hlavě naskočila věta, kterou on je tam novicmistrem, už v tomhle věku. Naskočila mě v hlavě věta, kterou se už tady tolikrát řekl těm mém novicům. A ta věta byla, když kluk odejde do kláštera, o rodinu se postarají andělé. Říkala, tak teda takovouhle důvěru nemůžu zklamat, jedu. No a nikde mi to neujelo, takže maminka mě ještě poznala, měla radost, ale mě to nepomohlo. Prostě já jsem musela dát zapravdu ty onkoložce, tohle ještě není terminální stav. A teď mě nezbylo nic jiného fakt než modlitba. Říkala jsem, Pane Bože, za 10 minut mám volat bratru Lvovi. Čeká na telefon, co mu mám říct? Vždyť můžou prasknout ty varixy. Já nejsem vševědoucí, ty jsi vševědoucí, co mu mám říct? Takhle jsem se naléhavě modlila. A v tom přišlo opravdu takové vnuknutí, zavolej ho. Tak jsem říkala, no v nejhorším budu prostě za blbce, ale poslechla jsem to a řekla jsem mu, už to neodkládej, jeď. Jsi zehnal kamaráda s autem, ten ho těch 400 km přivez, já jsem odjela na hostin, to už jsme se samozřejmě minuli. Druhý den ráno mi volal v 8 hodin, jaká byla noc, že v noci dorazil, ještě sloužil mši svatou u maminky, znovu jí dal svátost nemocných, mezi 3. a 4. s tím kamarádem a s tátou přebalovali, polohovali, takhle mi to popisoval v 8 hodin. A že se ten stav nemění za ty hodiny, co teda dorazil. V 10 hodin mi přišla SMS-ka, maminka už je doma, neboj se vrátit domů, takhle doma. Jo. A bylo to tak, že před tou 10. hodinou začala nějak chrčivě dýchat, pochopil, že se něco děje, přehodil si štolu, vyndal olej, znovu mamince udělal svátost nemocných a říkal, ještě jsem měl tu štolu přiloženou na maminčině hlavě a dočetl jsem poslední slovo modlitby za udělení plnomocných odpustků a z pusy vylítl gejzír krve, prasklíc nový varixia. Maminka byla velmi rychle doma. Prostě mě naskakuje opravdu ještě husí kůže a budou to 2 roky, když si na to vzpomenu. To by člověk prostě nenaplánoval. Tohle jsme spolu zažili, takže já jsem z toho hostina jela samozřejmě zase ještě přes tu jejich vesnici, za týden jsem tam jela na pohřeb a prostě jsme se s celou rodinou zblížili. Po pohřbu mi začí chodit z Novýho dvora takový maily, jako přál bych si, abychom už navždycky zůstali v kontaktu, ve spojení. A já ve věku jeho babičky si klidně můžu dovolit napsat. Samozřejmě, že musíme zůstat ve spojení, protože co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. takže tak, no. Takže to je další takový dar z nebe, který jsem dostala Ladislava a teď teda na stáří. Na stáří mám fanklub, není to jen bratr Lev, ale prostě všichni ty bratři tam opravdu se máme rádi, takový fanklub. A cokoliv je, tak já jako se nežiníruju a prosím o modlitbu. Od toho tam jsou, jo, tak ať makají. A oni makají a já bych řekla, že to nějak umějí, nebo víc to umějí, prostě no, tak odevzdali celý život. Není to jen o tom celibátu, je to opravdu radikální odevzdání života Bohu. Si představíte, že nikdy nepojedou na dovolenou, oni mají slib stability, oni zůstávají tam. Oni tam složili slib a tam oni mají hřbitůvek kostela a tam oni budou pohřbeni, oni fakt zůstávají tam. Je to takový, já jsem přesvědčena o tom, že jestli ještě někdo drží tenhle zdivočelé se pohromadě, tak to jsou kontemplativní řády. Což jsou oni jedni z nich. Ve 3 ráno vstávají
a modlají se za nás. To nejdelší modlení mají toho noční od 3 ráno. Si toho velmi, velmi vážím. Teď jsem v neděli večer do tamtu přijela po týdnu. Jsem byla tak unavená. Protože ten podzim kvůli té knížce byl opravdu takový hodně divoký. Pořád pod Čechy, Morava, takhle jsem někde jezdila a už to bylo na dorazu. Takže tentokrát jsem tam fakt jela a nevezla jsem si ani knížku. A řekla jsem si nic prostě, všechno vypnu, všem jsem oznámila, že budu týden mimo civilizace, že nikdo nikde nehledá. A řekla jsem si, a schoulím se v boží náruči a nechám se milovat od rána do večera, od večera do rána, celý týden. Povedlo se. Já bych tě pustila ke slovu. Problémy. Ne. Když Marie zmiňovala tu knížku Až proletí krve, ty svědectví sebraný o Ladislavu Kubíčkovi, jak jsem si vybavil, když jsem Marie o ten knižní rozhovor před těmi 12 lety požádal, tak právě přišla s touhletou neodolatelnou nabídkou. Říkala, máš dovolení po mý smrti, můžeš takovýhle jako svědectví jako o mně schromáždit, že jo, to je skvělá nabídka, že pořád neumírá. Tak jsme museli dělat ten rozhovor. Já se hrozně omlouvám, já už nechci mluvit, ale... Ne, mluv, to je... Tady není dotaz, ta vaše knížka je opravdu jako je ohromná a co se týče té smrti, tak mě přišlo strašně zajímavý. Já mám pocit, že v tomhle světě se každý jako si hrozně přeje rychlou a náhlou smrt, že to je takový jako vysněhný. A vy to otáčíte na hlavu a to mě fascinuje, že vlastně pro vás ta možnost se připravit na svoji smrt vlastně přebije všechny ty těžkosti, že jo, který to umírání sebou nesou. Já opravdu bych chtěla být u toho, nevím, jak to bude, ale chtěla bych být u toho. Většina lidí si přeje jako rychlou, pokud možná ve spánku. Jako. A já se chci připravit, já chci být u toho. Já to jako u svý smrti chci. U svý smrti chci být, no. Já si to totiž představuju tak, že krásná brána a v ní stojí Ježíš s tou otevřenou náručí a já mu do ní skáču. Ne, že bych si to zasloužil, to jako opravdu jako, ne. Že kdyby se spala, že bys to zaspala, jo? Ten no právě, do no. A že ho do té náruče skáču. Jako, já myslím, že to nezaslouží, ale já si vůbec neumím představit, opravdu si neumím představit, přestože mě zná skrz na skrz, že by řekl, tebe já tady nechci, běž pryč. Jo. Máme vztah krásný, jako v každou chvíli mi dává nějak najevo, jak mě má rád, a pak by řekl, že tebe nechci tady nebo no. Takže já si to fakt takhle drze představuji, jako ten skok do ty boží náruče, a už to jednou mohlo být, moc tomu nechybělo. U nás by se ke kostelu je taky taková prudká zatáčka, že za ní není vůbec vidět, je tam 30, a nikdo ji nedodržuje samozřejmě. A je tam přechod. A já jsem se podívala vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. A když jsem byla v prostředku toho přechodu, přesně u mě ale na milimetr, proč se zabrzdila dodávka. Fakt moc nechyběla, prostě by mě tam přemandlala. A mě v tuhle chvíli, jak tam zabrzdilo, vylítlo z pusy. To je ale blbec. Teď si představte tu scénu. Skáču Ježíši do náruče. A tohle říkám. Jestli by nebylo přece jen lepší spát? To bych asi nebylo. Ale já jsem ráda, že, a to nebylo v žádný jiný knížce, protože to bylo poměrně čerstvá věc, kterou jsem slyšela a dala jsem ji do ty knížky celé záměrně, aby se to dostalo mezi lidi. To si vzpomenete, když jste to četla, o tom, co řekl profesor Skoblík o tom bankrotu. To mně přijde úplně úžasný a tohle lidi musí vědět. Proto jsem to tam dala. Teď jsem to řekla, byla jsem na DVT Veselovskýho natáčet a tam jsem to o tom bankrotu řekla taky. Možná si někdo nekoupí knížku, tak vám to povím. Jinak to tam najdete. Prostě karmelitky na Hradčanech se kamarádí s hořickým hospicem domácím duhou. A z toho hořického hospice ten tým jednou za rok přijede karmelitky navštívit. A pan profesor Skoblík, morální teolog, veliká autorita, věděl, že tam přijedou a chtěl je poznat, ty sestřičky. Tak tam přišel
a ta jejich šéfová Jana Sýbrová ho poprosila, aby těm sestrám řekl něco. Prostě. A on, aby je povzbudil, jsou to všechno věřící sestřičky, tak se jim snažil vysvětlit, jak důležitá je ta jejich práce u těch umírajících. Řekl, když ten pacient dodýchá, zastaví se srdíčko, to je ta chvíle, kdy lékař kondoluje rodině, to je ta klinická smrt. A pak je určitý prostor a zdůraznil, záměrně neříkám čas, protože u Boha čas není, tak říkám nějaký prostor, my nevíme, vteřiny, minuty, nevíme. Ale je nějaký prostor mezi tou smrtí klinickou a tou smrtí, kterou nazval teologickou, definitivní. Tam pak už je potrženo, sečteno. A řekl, a v tomhle prostoru ten člověk může udělat jednu jedinou moudrou věc. Před tím Bohem prostě uznat svůj bankrot. A když uzná bankrot, je odpuštěno. Strašně důležitý. A teď těm sestřičkám říkal, a vy jste u toho. Vy mu můžete modlitbami pomoct tenhle ten důležitý krok udělat. Ne hned fixkou popisovat tělo zemřelého, balit do prostěradla, falešný zuby do igelitky, vrátit rodině. Ne. Pomoci modlitbou v tomhle tom prostoru, aby ten bankrot uznal. Všichni ho budeme mít. To se můžeme tady přetrhnout a být zbožní, já nevím co, při nejmenším vyúčtování času. Čas je obrovský dar, který jsme dostali. A kdo z nás může říct, že ho 100% využil dobře? Jo, když si to představím, já nevím, to byl nějaký promile, co jsem asi z toho času využila opravdu nějak dobře. A kolik jsem ho nějak promarnila nebo využila blbě, no prostě bankrot. No, ale myslím si, že člověk hodně pyšnej, aby pak tváří v tvář Božímu majestátu prostě ten pokrok neuznal. Já doufám, že prostě, a když jim pomůžeme modlitbou, tady jsou z hospice lidi, takže prostě jo, snažíme se jim pomoct. To je taková věc, která se nedá statisticky nějak vyjádřit, pojišťovnu to samozřejmě nezajímá, ale myslím si, že to je to nejdůležitější, co se tam děje. Že nejde jenom o to ošetření těla, to je taky důležitý, ale pomoct těm lidem v tuhle chvíli. Mně léta letoucí unikalo jedno úplně obyčejné slovíčko v Bibli, ale když jsem ho objevila, prostě od té doby, prostě tohle, a není to podobenství, je to skutečnost, co se událo. Znáte to asi, jak ty čtyři chlapi nesli toho ochrnutého kamaráda před Ježíše, a protože tam byl nával, nedostali by se dveřma, tak rozebrali střechu a spustili ho na těch nosítkách, čtyři chlapy před Ježíše. Chtěli, aby ho uzdravil z ochrnutí. A on první, co řekl, pro jejich víru jsou ti odpuštění, pro jejich. Tohle slovíčko jejich by tam najednou zablikalo. A říkala jsem si, děti, my když se modlíme za ty nemocní, tak děláme to, co ty chlapy. Rozebíráme střechu, spouštíme ho před Ježíše, ale nemusíme si dělat starosti, co on. My musíme mít takovou víru, aby on mohl říct, pro jejich víru jsou ti odpuštění. Tohle je náš úkol. A tohle, když mě docela klančka, páni, my máme takový možnosti, jen je využít. A teď, až budu skládat účty, kolikrát jsem to využila, kolikrát jsem to nevyužila. No. A když mi tohle došlo, tak tenkrát jsem byla znala v Hořicích a přijel tam pan kardinál Vlk, taky s nima přátel, s tím hospicem, přijel tam a já mu říkám, tohle jsem pochopila takhle s tím, a je to tak s tím jejich. A on mi řekl, je to tak. Tak já to mám církevně schválený. Já jsem se mohla zeptat. Já jsem tady dobrovolník v hospicu. Ale jako kružku. A chtěla bych se vás zeptat, nějakou radu, nebo nějakou takovou, jak když jsou ty lidi, jsou nevěřící, že jo, a umírají. A jako, jestli nemáte prostě v tyhle ty situaci, kdy jsou prostě nervózní, až někdy i zlí, tak to určitě jako nejsou smířený vlastně, s tím, že musí vědět o tom svém stavu, že a tak.
jestli byste neměla nějakou radu, jak třeba s nima navázat takový kontakt, aby, já nevím, aby se ten jejich stav, nebo prostě jak jim pomoci. Často se mě lidi takhle ptají, a co jim říkáš, a očekávají ode mě kuchařku, návod použití. Tak já vždycky na to říkám, já mám na to jediný recept. Říkám tomu klika a rohoška. Klika a rohoška. Protože já tam nemůžu vpadnout z ulice, s nějaký moudra tam přinést, na to ty lidi nejsou zvědaví. Ale prostě chvilku podržím tu kliku v ruce, postojím chvilku na ty rohošce nebo pomyslný rohošce a nabídnu se do služby. Řeknu, dobře, pane Bože, jestli chceš, tak já tam teda jdu. A jestli chceš, abych mu něco řekla, tak mi řekni co a já slibuju, že to řeknu. A když mě pak něco napadne a třeba si říkám, můžu tohle to říct, tak ale potom ale slibu, já to prostě řeknu. A ono se většinou ukáže, že to bylo přesně to, co člověk v téhle chvíli potřeboval slyšet. A nebo mě nenapadne nic, a to je taky signál mlčet. Ono mlčení v těchto situacích má taky svůj význam, taky je nonverbální, mimoslovní komunikace. Ono obejmutí, pohlazení, stisk ruky, ukápnutá slza mluví za vás. Není třeba vždycky jako to vyjádřit slovy, jo? A na lásku slyší úplně každý. Na lásku slyší úplně každý. A když tomu člověku řeknete, že ho Bůh má rád, možná budete první, kdo mu to řekl. Spousta lidí umírá a jim takhle zásadní věc nikdo neřekl. Děkuju. Nestýte se. Já jsem... Jo. Určitě. Já mohu taky chvíli přemýšlet, mám taky zmatek trochu, ale... No, já si tam se taky hlavě pokusím. Nebojte se ptát, já jsem někde četla, že nejsou hloupé otázky, pouze hloupé odpovědi, takže na rozdíl od nás nic neriskuje. Já jsem chtěla opět něco strašně povrchního a takového odlehčeného. Jo. Že se mi strašně líbily fotky v té knížce. Který? Všechny se mi líbily, ty fotografie. Všechny byly nějak důležité a tak. A líbila se mi fotka, zvláště vy, kdy jste mladá jako sestřička. A potom i takový ty hodně šlank fotky, abych tak řekla. Že jsem si říkala, že to je pěkné. Že... Tak ty maturitní fotce, když bratr Lev si přečetl knížku a viděl ty fotky, tak mi napsal, no to ti teda garantuju, že před těma 50, ono už to je víc než 50 lety, by se sem teda do Novýho dvora nedostal. No. Já vám taky něco řeknu o těch fotkách. Marie o té knížce mluvila jako o odkazu. Opravdu to tak chápe. A já jsem jí tu knihu poprvé viděla, poprvé jsem jí dával nějaký autorský výtisky. Měla to v ruce a teď si představte, že je vám 75 a máte svůj odkaz. Vlastně nějaký zhrnutí. Tak co by asi jako člověk jako cítil? Jak by reagoval? Nějaký dojetí nebo uspokojení, někdo možná nějakou pýchu. A je to všechno úplně pochopitelné, když máte ten odkaz a máte ho poprvé fyzicky v ruce. A Marie takhle vzala tu knížku a říkala, no, doufám, že tam nevypadly nějaký stránky z toho. Jsem říkal, no snad ne. Tak Marie to tak jako na to koukala. A teď se dostala, a to bylo skutečně pár minut poté, co měla tu knížku poprvé ten odkaz v rukou. Otevřela ty fotky, podívala se na tuhle tu fotografii a říkala, no, já když se namaluju, to nikdy nedopadne dobře. Tady vypadám, jako bych právě zakousla krysu. To přijde úplně úžasné. Prostě takový člověk se nedá nemilovat. Než by tam bylo nějaký jako dojetí, nějaká hrdost, nějaká pícha, tak ona je sebeironická. To je úžasné. Takže fotky. Já možná k tomu odkazu, v nějakém rozhovoru vy jste říkala, že fakt už cítíte, že už nic nenapíšete.
Opravdu to je takový jako jistý pocit, že máte pocit, že už je to uzavřený. Jako člověk nemá říkat nikdy, že jo. Ale já momentálně opravdu nevím, co bych ještě mohla napsat. Jako fakt to, a pater Ladislav mě krátce před smrtí řekl, už víc nenapíšu, vím to. A já to teď mám takovýhle pocit. Jako pokud by něco přišlo, Pán Bůh po mně něco chtěl, tak já neodmítnu. Ale zatím to cítím takhle. Jo, dneska mě napsali z katolického týdenníku, že chtějí, abych další rok psala fejetony, tak jsem se jim zavázala na další rok. Ale to jsou jenom ty fejetonky jednou za 4 týdny, no. Ale knížku tak neplánuji. Uvažujeme o vydání těch fejetonů v nějaký knížce, něco tam třeba k tomu ještě přidat, uvidíme. Uvidíme. Ale s těma fejetonama to je, já si je neumím vycucat z prstu. Já prostě musím mít nějaký prožitek. A pak sednu a napíšu, udělám z toho ty 2000 znaků, ale jako vycucat si teda musím prostě, a ještě se mi nestalo, že bych dopředu něco věděla. Vždycky v tom mezidobí, když mám ty 4 týdny na fejeton, tak čekám, až někde něco prožiju, a pak z toho můžu udělat ten fejeton. A je to dobrý pocit, když víte, že máte ten odkaz a že to vaše životní dílo je takový pěkně uzavřený, protože to se nekaždému podaří, že má pocit, že... S tím, že v tom je zahrnutý i ten bankrot a jsem si ho vědomá a prosím ho odpuštět. Já se z toho zpovídám prostě v poslední době dost často. Z toho, že neumím hospodařit s časem. Jo, já mám opravdu rok dopředu popsaný diář a vím, že to je špatně. Protože určitě mě Bůh dává tolik času, kolik ho potřebuji na to, co on po mně chce. A jestliže já s tím časem nevycházím, no tak je chyba na mý straně. Někde dělám něco, co by mohl dělat někdo jiný. Prostě, no, do dneška jsem se to nenaučila. Já bych chtěla říct k té knize ještě. Není to teda dotaz, je to taková jako reflexe. A mně se tam strašně moc líbil jeden příběh, jak prostě byl nějaký, teda už jako člověk na odchodu, byl to původně bezdomovec tedy, byl to pán, který potom byl umístěn právě v některém z hospiců. A on vlastně měl to štěstí, že v závěru, úplně v závěru jeho života tam mohla být jeho dcera, kterou nevychovával, kterou se nestaral, která vlastně potom na východním Slovensku nebo někde jako jste ji jako nalezli a ona bez jediného slova výčitky se o něj prostě starala a jako dávala mu najevo tu lásku a mně to připadalo jako obraz právě toho milosrdného Boha, jako měla jsem mu pomoct, to bylo prostě moc krásné. To byl velmi silný příběh, takový hospici zažíváme nic. Já jsem myslela nejdřív, že mluvíte o tom bezdomovci jiným. Ten strávil v hospici asi 3/4 roku, přišel tam dřív, než do hospice patřil, protože z Trutnovské onkologie by ho museli propustit pod most, odkud přišel, to nešlo. Na umírání ještě to nevypadalo, ale prostě jsme ho tam vzali, aby měl střechu nad hlavou. Tak tam byl asi 3/4 roku, což je dost výjimečný v hospici. A on chtěl... Přišel tam jako nevěřící a pak to uzrálo tak, že on chtěl pořád, aby jsme mu přečítali z Nového zákona podobenství o dělnicích na vinici. O tom, jak ten, co přišel k večeru, tak dostal celý denár, jako ty, co tam pracovali od rána. Opakovaně jsme museli tohle podobenství číst. On ho perfektně pochopil a on si ho vychutnával. Opravdu. A on asi 2 dny před smrtí nebo 3 dny před smrtí požádal o křest. On umíral v křestní nevinnosti. Ale ten si to... A když jsem mluvila o tom Jakubovi, o tom moderátorovi z televize, na co to s náma točil, tak teď, jak pokřtil toho tatínka a teď budou mít pohřeb, tak on mě napsal taky v jednom mailu. Teprve teď jsem pořádně, protože pokřtil nás tu fakt na smrtelný postavě, teprve teď jsem pořádně pochopil význam toho podobenství o dělnicích na vinici. Jeho táta taky, prostě na sklonku života. Jsou takové věci. Je to tak, no. Třeba já se přiznám, můj dědeček tak byl nevěřící a úplně v závěru života se mu prostě dostalo takového štěstí, že měl paní, která byla jako z pečovatelské služby a protože mu potřebovala, aby s ním někdo na procházky každý den a maminka byla zaměstnaná, prostě nikdo z rodiny neměl jako ten prostor časový každý den tedy jako s ním na tu procházku jít, tak ta paní z té pečovatelské služby
s ním chodila, ona byla věřící. A on právě se jí ptal, úplně na sklonku života, jestli si myslí, že se může setkat jako s těmi, kdo ho měli rádi, nebo s které má rád dodnes, no, kteří jsou už na věčnosti. Takže věřím, že prostě tyto otázky mu byly zodpovězeny správně, tedy úplně závěrem. Ptejte se. Mně teda nedá se nezeptat, ty knižce píšete o těch vrazích toho kněze. Vy se s nima dopisujete nebo s jedním, jak pocity, jak to zvládáte? Já jako tomu sama nerozumím, protože ten otec Ladislav pro mě znamená opravdu hodně. A já jsem fakt mě neukápla v souvislosti s jeho smrtí do dneška slza. A já jsem opravdu nemusela řešit problém odpuštění. Prostě já jsem ho neměla. Já jsem odjela z těch Třebenic ve čtvrtek ráno a zpátka na sobotu ho zabili. A jela jsem do Špindobře, jsem tam měla hospicový sestřičky a tam mě zastihla ta zpráva po telefonu. Samozřejmě jsem nemohla věřit vlastním uším, že ho zavraždili, ale ve stejnou chvíli, a nebyla to halucinace, ve stejnou chvíli já jsem opravdu slyšela jeho nezaměnitelný hlas i takovou jeho typickou formulaci. Já jsem jasně cítila, že stojí vedle mě a slyšela jsem jeho hlas, jak říká, nic se nebojí, teprve teď to pořádně roztočíme. A to bylo tak jasný. Jo. Do toho mě volali z katolického týdeníku, kde se to už dozvěděli, abych napsala sloupeček, že už jde číslo do tiskárny a že tam chtějí ještě někam dát prostě zprávičku, tak jsem to psala a do ty zprávičky už jsem dala prosbu čtenářům, kdo má nějaké jeho dopisy nebo vzpomínky, jak to pošlou, že dáme dokupy knížku, ta do roka vyšla teda. No a takže já jsem fakt neřešila problém odpuštění. Navíc tam v tu chvíli na to nebyl čas. Museli jsme být k dispozici kriminalistům, parte, že jo, na tisíce adres, protože on měl jenom 3000 adres, adresáři, tak psát obálky. Tak, no a s těma klukama, jednou bylo 15, jednou bylo 26. Šli z diskotéky, opili nějaké drogy do toho. A toho mladšího Lukáše jsem znala velmi dobře, protože ten byl na faře pečenej, vařenej. Ladislav mu dával důvěru, pouštěl ho k oltáři jako ministranta. Kluk každý ráno zazvonil na faře, Ladislav mu dával 20 na svačinu, no pak udělal tohleto. A ten starší, ten Ladislava neznal vůbec. Toho si ten mladší z té diskotéky přizval k tomu. Tak. Já jsem je oba dva viděla u soudu v Ústí nad Labem, strávila jsem tam týden. Já jsem je viděla, měli ty želízka, no a týden jsem to tam poslouchala. Tam jsem se dozvěděla, že to bylo 5 smrtelných zranění, včetně toho, že ho nakonec polili hořlavinou, zapálili a protože v dýchacích cestách se našly saze, tak znamená, že hořel ještě za života. Probodený nožem, který jsem měla mnohokrát v ruce, když jsem tam vařila na paře. A tak dále. No. Takže ten starší dostal 17 roků a mladší poloviční taksu, protože byl nezletilý. Ten mladší to má odseděný 8,5 roku, ale během toho výkonu trestu se tam s někým porval. Způsobil ublížení na zdraví, nevím jaký, ale facka to asi jenom nebyla, protože dostal za to 4 roky. Když si odseděl ten první trest, tak byl propuštěný a musel čekat 9 měsíců, až se uvolní místo v kriminále. To je tak jednoduchý, jako se dostat. Takže čekal 9 měsíců, to se stačil oženit a splodil holčičku. Když mě to vyprávěl ten kaplan vězeňský, jak jsem říkal, no to mi teda vysvětlete. V 15. ho zavřou, na 8,5 sotva vyleze, se ožení. To je výkon, jak to udělal. No tak si vzal tu paní, s kterou tenkrát chodil, oběma tenkrát bylo 15, říkal, no to je dobrá teda, že na něj 8,5 roku čekala. Kaplan se smál a říkal, no čekala. Má 2 děti, každý s jiným, no a vylez ven a vzali se. Tak, no. Takže to je Lukáš. Ten si potom mě vzkázal, potom kaplanovi, že bych chtěla, aby ho navštívila.
tak jsem teda jela za ním do basy. A jako nechal mě ten kaplan s ním samotnou, říkal, když tak přes chodbu sem zabouchejte, kdyby něco, nic se nedělo. Myslím, že jsme to oba dva zvládli dobře, tu návštěvu. Neplánovala jsem to, ale nakonec, když jsme se loučili, tak jsme se dokázali obejmout. Zpočátku byl takový nejistý, ale jako myslím, že jsme to oba zvládli nakonec. Tak to byl Lukáš. A teď už má odsazený i ten druhý trest. A ten starší, o něm jsem dlouho se dozvídala, že se to tam po té duchovní stránce vůbec nijak nehejve. A jo, a musím říct, od prvního dne se opravdu každý den za ně modlím. A tam u toho staršího se to vůbec nehejbalo. Tak jsem to viděla už tak jako dost beznadějně, ale furt jsem se modlala. No. A před, teď to vlastně bude už 5 roků, nebo bylo 28. 5 roků, co mě volala vězeňská kaplanka. Podrž se, přečtu ti poslední větu z Rudova dopisu. A ta věta byla, co nejsrdečněji pozdravujte paní doktorku Svatošovou. Jsem říkala, což je, když se známe jen od toho soudu. Jo. Ale pak jsem si vzpomněla, že na nějaký konferenci o vězeňství mě pozvali, já jsem tam něco měla říkat o Ladislavovi a já jsem to publikum, asi 200 lidí, vyzvala, jestli se někdo umí modlit, tak ať se modlej za jejich obrácení, že to bude největší satisfakce pro Ladislava. A ono se mu to doneslo. Takže na základě toho mě takhle pozdravoval. Tak jsem říkala, no tak teď musím napsat a zkusím to. Jestli bude žebrat peníze, cigarety, psát si o počasí, nebudu, na to nemám čas, ale zkusím. No a píšeme si teda 5 let. V podstatě v těch dopisech jsem se ho snažila povzbudit k tomu, aby uvěřil v možnost Božího milosrdenství, protože s tím měl problém. Ne, že by říkal, Bůh je nemilosrdný, neodpustí. Ne, on udělal něco tak hroznýho, co se nedá odpustit. A to se mohla vysvětlovat. Lotr po pravici, lotr po levici, cokoliv, furt dokola. Ne, on udělal něco tak hroznýho, tomu nikdy Bůh neodpustí. Ale letos na jaře už se to zlomilo. Tak to opravdu už byl takový posun. Už se vyspovídal, ale ještě odložil první svatý přijímání, sám řekl, že se na to chce líp připravit. Tak teď si zase píšeme na tohleto téma, ale jako mám rado, že už to. No má před sebou ještě 3 roky, zkoušel žádat o to podmíneční propuštění a nedali mu to. Nedali, takže zklamanej, ale zůstává tam. No, tak. Ale mám pro něj domluveno, tady někde v severních Čechách je Charita Tomá, takovej dům na půl cesty pro ty propuštěný vězně, tak tam slibujou, že by ho vzali, zajistějí mu bydlení a práci. Takže to byla i podmínka toho podmínečního propuštění. Nedopadlo to, ale už i o tom to, je to zařízený. Vidíme. Děkuji Ladislavovi, protože je opravdu... Že má slíbený pan Palán. Prosím. Že má dopisy slíbený pan Palán. Jo, jo. No. Jo, to tam je, no. No, ale po Marijiné smrti je to. Na to se nedá spolíhat. Takový vážný, hluboký témat asi. No. Ta knížka není jen vážná. Ona je o životě. A taky o mých, co já jsem provedla, já jsem taky se snažila, že se mě dost lidí idealizuje, opravdu mě to štve. Asi kvůli těm hospicům nebo jo, ale já fakt nejsem žádná světíka, taky dovedu, to jste se tam dočetli. Až se dočtete, kdo to nečet, co jsem udělala mý mladší sestřice, když nechtěla uznat, že já mám pravdu, a ne ona. A nebo jako mladá lékařka v Semilech. Taky dobrý. Vy jste to mě neřekli, se neznám. A od té doby už nic? No taky o Vánocích 77 jsem se vyznamenal. To je naposledy, jo. Tak. Prostě hrůza. Tak přátelé, chcete ještě nějaký téma otevřít? Na něco se zeptat? Tak já se ještě zeptám, proč neřídíte? Tak řidičák jsem si udělala v roce 69 nebo 70, takže to je hodně dávno,
50 let. A jako nejdřív jsem neměla čím jezdit, pak jsme s manželem nějaké auto měli, ale moc mi to nechtěla půjčovat, já jsem proto nikdy buňky neměla, jako mě to ani nebavilo, takže jsem jezdila. A potom, když se zabrala sestra, tak ne, že bych to rodičům slíbila, takhle to nebylo, ale viděla jsem, že jsou klidnější, když nejezdím, tak jsem nejezdila, no, už jako v 670, jako už. No, já se tam byl někde hodně víc. Jo, jako dneska už nevím, na se který pedál, jo, to se přiznám. A ten řidičák, jako když se měnili, já měla ještě jako tu růžovou knížečku. Jo, já už ji nemám. Já potom, když se to mělo měnit, tak jsem říkala, stejně nejezdím, tak jsem to nevyměnila. A pak, když při jednom stěhování jsem to zlikvidovala. No. Občas mě někdo sveze a jinak já jezdím nejradši vlakem. To je, jo, tam prostě čistá hlava, no. Žádný starosti, žádná technická kontrola. Já bych se zeptala, nebo požádala o pár slov takovým nepříjemnému asi i pro vás tématu. Slyšela jsem, týkalo se to USA a nevím, jestli je to pravdivý údaj, byl teda docela hodně zarážející, i když v dnešním světě, co člověka úplně překvapí. Tenkrát někde psali, že 80% všech prostředků, které jdou jako peníze na medicínu, se vypotřebuje v posledních, teď nevím kolika dnech života pacienta, kdy už je to vlastně zbytečný, je jasný, že umře, ale jak se jakoby nepočítá pořád s tou smrtí, tak do něj rvou nějaké prostředky, aby aspoň trochu jako přežil a tak dále. V Čechách nevím, jestli to vůbec procento bylo pravdivý, nevím, jaký procento třeba finančně vyjádřitelný by to bylo u nás. Ale prostě je to takový velmi neradostný téma a vy o tom víte asi spoustu, tak možná trošku k tomu. Tak pracuje se s pojmem marná léčba. Marná léčba je léčba, která opravdu nemá smysl, která pacienta zatěžuje vedlejšími účinky a podobně. Spíš mu ten život strpčuje, možná někdy ho trošičku prodlouží, ale za jakou cenu? Na úkor kvality. Takže právě ty hospice se snaží, zatím dost marně, nebo někde dost marně proti tomuhle tomu bojovat. Je to i na odvaze lékaře uznat, že není všemohoucí, že ta léčba je marná, šetrně to tomu pacientovi vysvětlit, neukončit léčbu, ale pokračovat v léčbě, ale léčbě těch příznaků. Prostě, aby byla ta kvalita života, nestěžila to. A nabídnout léčbu paliativní, hospicovou, no, ve správnou chvíli. Jako s tou marnou léčbou, to je celosvětový problém v civilizovaném světě. V takovým tom třetím světě určitě ne, tam tím problém nemá. A není to také tím, že třeba i ti blízcí toho... To vyžadují, velmi často, velmi často. A ten doktor by třeba byl i ochoten skončit s tou marnou léčbou a stačí, aby jeden člen rodiny mu vyhrožoval nějakou stížností, že nevyužil všechny prostředky a on si řekne, stojí mi to za to. Jo, tak, v těžké situaci. No, v těžké situaci. Není to vždycky jednoduché. A nějakou, já nevím, přibližnou představu, když by se to vyjádřilo finančně, jakože to není všeříkající údaj, ale třeba nějak procentu. To nemám podklady, to... nemám podklady. No. A možná s tím, jo, promiň. To s tím taky souvisí vlastně to udržování za každou cenu při životě, nejenom jako aktivníma lékama, ale já nevím, dýchací přístroje a takovýhle věci. Vlastně, když se mluví o eutanázii, tak jsem slyšela někde pojem pasivní eutanázie, ačkoliv na takovou aktivní, to nemám jasný názor, spíš bych asi byla proti, tak ta pasivní, to mi přijde jako vlastně asi moudrý řešení, pokud tam je cítěno smíření na všech potřebných stranách. Ujasníme si to. Eutanázie, aktivní a pasivní, to se dřív používaly tyhle termíny. A to já nevím, se... jestli to prostě. No, ano, ale to, že by se takhle učili. Aktivní byla plná stříkačka, píchne se jed a jo, zabití. A pasivní eutanázie byla odkloněná stříkačka, nedáme lék, který by mu mohl ještě prodloužit život. Já nevím, jestli to
toho takhle. No. Ale dneska se už tyhle ty pojmy nepoužívají, protože je to zavádějící. Eutanázie je prostě vědomé ukončení života. Jedno jestli tím, že dám jet nebo odepřu let, je to vědomé zabití. Jo? Jako dobrá smrt, eutanázie. No, eutanázie, překlad je dobrá smrt. A jako, no, ale třeba v hospici razíme zásadu dovolit odejít. Dovolit odejít, neprodlužovat, neskracovat, respektovat, řešit příznaky, bolest, dušnost, řešit, ale ani neprodlužovat uměle, ani neskracovat život, respektovat to. No. A to je veliký rozdíl právě. A tam je, to je velmi citlivý, protože je to vlastně jenom v tom úmyslu. Jo, já třeba nedám nějaký lék a můžu mít úmysl, nedám ho a on umře, ať umře. A nebo nedám ten lék, ať už... Ať jsem, jo, prostě na tom úmyslu. Chci zabít, nechci zabít. Jo. I se to těžko dokazuje. Bohužel hned po revoluci se na mě obrátili z Českého rozhlasu a chystali tam pořád o eutanázii a měli nějakého lékaře, který byl proti eutanázii a nemohli sehnat k němu druhýho, který by byl pro eutanázii. Tak mě volali, jestli někoho neznám. Já jsem v té době znala jednoho jediného, byl to psychiatr z Horních Břkovic. Už nežije. A já jsem jim ho teda nabonzovala. Tak oni mu volali. Za chvilku mě volal a říkal, prosím vás, už mě nikdy nikam nedoporučujte, mě není zapotřebí, abych byl nazýván doktor smrt. Styděl se za to. Sice ten názor měl, ale jako nechtěl to zveřejnit. Dneska po těch letech bych vám mohla jmenovat řadu doktorů i vysokoškolský profesoři, kteří řeknou, no, za určitých okolností, proč ne? To je ale tak zneužitelný, dovedete si představit, když by to bylo uzákonění, sobě i ty milovaní rodiče starý by třeba měli pocit, že mají těm mladým už vyklidit pole, a, no, nebo by se někdo třásl, nemohl se dočkat dědictví. To fakt těch důvodů ke zneužití byla strašná. To ekonomická stránka. Proč vyplácet důchod tady někomu, z koho už nic nekouká? No, to je strašně nebezpečné. A v zemích, kde to mají uzákoněné, tak s tímhletím zápasí. A těch nevyžádaných no, podle zákona musí ten pacient o to žádat a opakovaně. Jenže tam, kde to mají uzákonění, tak je už dokázáno, že se prostě likvidují lidi, kteří o to nežádají. Lidi starí, lidi se bojí kdejakého bílého pláště, protože nikdy neví. Jo. Vyprávěl lékař, který pracuje ve Švýcarsku, jak to tam je, že syn zavolá doktorovi a řekne, ale s tím naším dědou potřebujeme odjet na dovolenou, on ještě tady jako, jak to máme, nemohl byste s tím něco, no tak on jede z ordinace, staví se v lékárně, vyfasuje balíček, dědečkovi vysvětlí, že mu tady něco dá, bude mu dobře, píchne a za chvíli tam přijede pohřební služba a sousedka za plotem říká, on ráno tady ještě se mnou mluvil u plotu a říkal, že se bojí, že jednou syn zavolá, prostě to takhle dopadne, no a už to tady je. Takhle se starý lidi tam bojejí prostě o život doslova ve Švýcarsku. Já mám čerstvou zkušenost s úmrtím tatínka pár dní. On umíral v hlavě na jipce neurologický a bylo úplně fascinující. A je to jipka, kde by do toho člověka měli rvát všechny dráty a dýchací přístroje. A když už to bylo jednoznačně terminální stádium, tak já jsem se tam jako s nima dokázal a nemusel jsem je nijak přesvědčovat prostě na paliativní péči, na symptomatický léčbě, kde vlastně tátovi odstranili bolesti a on na té jipce v podstatě jako v hospicovém prostředí jako zemřel. Tak pro mě to byla úžasná jako zpráva, že i na této intenzivní péči vlastně ty lékaři a ten střední zdravotnický personál prostě je na tohle připraven a počítá s tím. Je to v lidech. Je to vždycky v lidech. Mě volali z Hronova do Prahy, že prostě moje kmotřička, teta, že ji našli na záchodě ochrnutou na půl těla, raněnou mrtvicí. Tak jsem teda
zavolala na faru, poprosila jsem pana faráře, aby za ní jel, aby ji zaopatřil a sedla jsem na první vlak a jela jsem, našla jsem ji v náchodě na interně a jela jsem tam rozhodnutá, že ji okamžitě zařídím převoz do hospice v Červeném Kostelci, je to pár kilometrů, ale aby byla teda v tom mimo hospici. A jenom, že jsem přijela na místo a viděla jsem, že je to otázka hodin, že ji už nemůžu někde harcovat, tak jsem si sedla k té posteli na tom čtyřlůžkovém pokoji a byla jsem rozhodnutá neodejít, to by mě museli v zubech vymíst, prostě nenechám se. Budu u ní až do konce, bylo jasný, že umírám. A přišla sestřička na noční službu a přiznala, že sousední pokoj dvou lůžák mají prázdnej, viděla, že neodejdu, nevyhazovala mě, odvezla mi ji z postelí na ten sousední pokoj, nechala nás tam samotný, asi třikrát během ty noci zaťukala, zeptala se, nechcete uvařit kafe, nechcete něco, čaj nebo něco, jo? A prostě mě vytvořila hospicové podmínky. Je to prostě v lidech, ale musíme si taky často o to říct. Když ta rodina doktorovi vyhrožuje, že si bude stěžovat a vymáhá, no tak ten doktor se brání, jako naprosto chápu, že si vzpomněla v pražském hospici, když se otevřela, ještě tam byl tenkrát primářem doktor Pauli, tak za ním přišla rodina a říkali mu, pane primáři, podívejte se na tu naši babičku, k čemu tohle to je, nedalo by se to už jako nějak zkrátit. A on jim říkal, to víte, že dalo, samozřejmě, že dalo, ale víte co, uškrte si babičku sami. A teprve, když to řekl takhle naplno, tak jim docvaklo, se to po nich chce. Vy jste měl nějaký dotaz nebo? No, takhle, já si myslím, že by to mohlo být užitečné. Já jsem prodělal s maminkou v letošním roce vlastně tu hospicovou záležitost, kdy 21.7. teda po 13-denním pobytu zemřela. Takže já jsem byl velice vděčný z hůry, že teda padlo to rozhodnutí na ten hospic. Že? Byly ty dvě možnosti, ta první vůbec mě nevyhovovala. Bylo mi jasné, že tahle je hospicová. A chtěl bych říct, že vlastně jsem zažil jakoby zázrak ve smyslu tom, to je úplně jiný svět. Jako, těžko se mi hovoří, já se omlouvám. Ale jedna věc tam mě nesedla a byl bych rád, kdyby se tím někdo zabýval. Ta věc je sepsání té smlouvy, že než teda ten člověk je tam přijat, tak musí být sepsána smlouva. A já jsem dobře slyšel, jak jste říkala, o těch průměrných 21 dnech toho pobytu, tak moje maminka tam byla teda 13 dnů. Já chci říct jednu věc, že tam v té smlouvě je vlastně dle mého soudu velice nešťastně, vlastně, že ten člověk je postaven před tu věc, aby teda uznal, že to je jeho závěrečná cílová rovinka, jako víte co. A tam je to prostě jaksi specifikováno, ale je to specifikováno tak nešťastně, že přesto, že jsem to četl já dřív, než to teda maminka, mamince se dostalo, tak mě to úplně vyrazilo dech. Jako, že tam se mi zdá, že je to nedostatečně laskavě ošetřeno, že tam fučujeme jako do vyšší sféry a že se nám nepovedlo to nastavit lépe, aby to toho člověka nesrazilo úplně na kolena. Jako víte co? Jako, já si myslím, že tam, přestože jsem s tím člověkem, který tam maminku, tak jsem s ním to měl předjednáno, s maminkou jsem sám hovořil, přiznám se, že mám nějaké zkušenosti teologické, takže myslím si, že byla snaha to jako velmi ošetřit a přesto vlastně jsem si byl vědomý toho, že po podepsání té smlouvy maminkou, když to musela podepsat, přestože to jako k ní nedolehlo ještě až tak úplně, jak to tam bylo napsáno, tak ale ten člověk je schopen naciťovat také, jo? Čili i když tam něco, nějaké slovo nebylo třeba vysloveno. Takže byl bych velice rád, kdyby se toto podařilo ošetřit,
což podle mě je velice žádoucí a byl bych i ochoten u toho nějakým způsobem spolupracovat. Už jako víc tomu nebudu říkat, kdybyste takhle k tomu mohla. Jedná se o takzvaný svobodný informovaný souhlas. To je ze zákona povinnost. Nemůžeme přijmout pacienta bez toho podpisu. Pokud není schopen, musí se volat notář a řeší se to ještě takhle. To je opravdu ze zákona. Svobodný znamená, že pacient ví, co mu hospic může poskytnout, co mu nemůže poskytnout, že mu to někdo šetrně vysvětlil. To je svobodný souhlas. Informovaný znamená to, že byl tady pravdivě informován. Znamená, že tam chce do toho hospice jít. Není možný ho někde vzít z nemocnice a přeložit proti jeho vůli. Jo? A jak to mají v Liberci formulovaný, já nevím. Každý hospic může mít tu formulaci trošku jinak sestavenou, to poučení. Nevím, jak to mají v Liberci, ale ještě jsem se nesetkala s tím, že by... Spíš se setkávám s tím, že ten pacient to podepíše a neví, pořád něco podepisuje, protože mu to někdo nevysvětlil. Stane se, tohle by měl podepisovat vlastně už ne až v hospici, ale tam, kde leží, doma nebo v nemocnici, protože to je součástí žádosti. A kdyby to nepodepsal, tak ho nemůžeme do hospice vzít. Je to opravdu nutné. Ale stává se nám, že to pacient podepsal a přijde do hospice a dožaduje se aktivní léčby, rehabilitace, protože mu někdo napovídal, že jde do sanatoria, kde se uzdraví z pokročilé rakoviny. Naprostý nesmysl. My potřebujeme, aby ten člověk byl informovaný pravdivě, samozřejmě šetrně, ale pravdivě. Nemůžeme těm lidem. Já ten informovaný souhlas samozřejmě neznám a je opravdu stavený tak, aby ten dotyčný se opravdu, aby věděl, že byla ukončena. Že byla ukončena aktivní léčba směřující k uzdravení. Asi přesně, ale je to postavené, není to zdrsný souhlas, je to prostě... Já se k tomu nemůžu vyjádřit, že to, ale vy to znáte. Možná byste se pak po skončení našeho setkání mohli potkat a říct si přesně, o jakou konkrétní formulaci šlo a brát to vlastně jako cenovou reflexi tohleto, že se to může dotknout. Mě třeba zajímal souhlas teďka v jiném hospicu, jak to je třeba postavený jinde, ale opravdu jako je to postavený tak, aby vlastně, je to přesně, jak říká paní Svatošová, chodí spousta lidí, kterým nikdo neřekne, co je hospic a očekávají něco jiného. A my vlastně potřebujeme s tím člověkem pracovat jako s umírajícím člověkem a dát mu, co ještě jde. A když nám tam přijde někdo, kdo vlastně neví, co je hospic, nebo rodina ještě žádá, aby jsme se tvářili jako rehabilitační prostě středisko nebo lásně, to prostě nejde. Ale tak to pán určitě ví, ale tam asi jde o nějakou jemnou formulaci a zkuste se... Pak na tom se sejít. Můžeme o tom tam pak pohovořit. Může to zranit. Třeba vybrousíte tu formulaci, ale musí to, prostě ten člověk musí vědět, co hospic mu může nabídnout a co ne. My nemůžeme slibovat nesmrtelnost, když to je nesmysl. Pacient musí vědět, že byla ukončena aktivní léčba směřující k uzdravení, přeto není v lidských silách a v možnostech současné medicíny. Ale my mu zaručujeme, že zvládneme jeho bolest fyzickou, budeme se snažit ošetřit i tu psychickou, spirituální, sociální, po všech stránkách, včetně péče o rodinu, případně dělíte to třeba taky do pozůstalí. Tohle hospic nabízí. Poslední případ jsem měla dneska přímo, že jsme pána z nemocnice, vlastně z Liberce, ještě tam nestihla být rodina, přivezli pána. Asi 80 let a on nechtěl si jít z vozejku, dokud mu neřekl, kde je, jo, že prostě, on vůbec nevěděl, že je v hospicu, jo, vůbec prostě, až když jsem mu vlastně vysvětlila, že je v hospicu, co to je za zařízení, tak vlastně slezl, rozplakal se a začali jsme se vlastně teprve povídat o tom, co tam jdeme dělat, jo. No, tak to je příklad, jak by to nemělo být, no. A oni to podepíšel, protože oni jsou tak zvyklí v nemocnici podepsat. Podepisuje všechno, neví, jestli podepisuje, že dal kabát do šatny. Většinou případů věřím, že to teda ani ten dotyčný nečte. Jako, neříkám, prostě díváme se na to, koukneme se, to mají připravený jiný hospice, jestli si to na někoho takhle špatně zapůsobilo, tak třeba tam něco změní, to určitě. Ale pravda je, že je potřeba, aby ty lidi věděli, kam
jedou a co vlastně můžou učit. Ona ta takzvaná milosrdná lež je ve skutečnosti krutě nemilosrdná, protože těm lidem bere ten vzácný čas na konci života, kterýho je málo a který oni potřebují k tomu, aby dali do pořádku vztahy mezi sebou, s Bohem, a pak ho je najednou málo. Jo, on, ten člověk to stejně pochopí dříve nebo později, břemuje čím dál už a pochopí, pozná to na sobě, že ta smrt se blíží. A pak už pak to má za zlý, pak říká, a kdyby mě ten pan primář na ty chirurgii neřekl, že to z toho břicha všechno vyndali a bude to dobrý, já už bych si nebral půjčku, já už bych tohle nezačínal, naopak bych udělal věci, na které teď nestačím už silou ani časově. Možná to bude jenom o nějakou drobnost, třeba aby no, ten dojem z toho vyznění nebylo jako 100% v krátké době zemřete, ale z hlediska současné medicíny s nejvyšší pravděpodobností brzy zemřete, aby to nebylo naprosto. To tam ale takhle určitě není. To tam určitě není. Brzy zemřete. Já jsem ne, že by to bylo takhle doslova, ale ten dojem, co jsem obalené předtím poslouchala, je poručené, nebylně léčbě a jo, takže určitě o tom, aby člověk... Setkejte se prosím nad tím tématem. Určitě. A třeba vybrousíte tu formulaci. Ale nesmí to být zavádějící. Nesmí to být opravdu jako slibování něčeho, co nelze splnit. To by bylo brzy po důvěře. Přátelé, jsme tu hodinku a půl. Já myslím, že pomalinku se budeme hrnout k závěru, tak jestli třeba můžu dvě, tři poslední otázky. Dodávám odvahy. Prosím. Ale protože tady jste zmínila kostelec. Červený kostelec. A tam působil kazatel pan Hofmann. Pamatujete si to jméno? Hofmann. No, já chci říct, že většinou asi jsme tady všichni věřící. Ano. Ale vy jste všichni asi jsi katolíci. Ano. A já teda jsem církev bratrská. A ten kazatel Hofmann taky z církev bratrská. Já jsem chtěla říct na závěr, protože asi jste už opravdu časy byli na to. Ne. Já jsem chtěla říct, přátelé, bratři ve víře, nenechávejme ty věci, ale jenom na tu poslední chvíli. No, jistě. Vždyť máme vlastně povinnost. Matoušovi na konci evangelia je velice důrazně nám řečeno, běžte do celé vlasti. Přesně, přesně. A hlásíte evangelium. Já s tím narážím u kolegů. Prostě já říkám, první moje povolání jsem křesťan a mám jít do celého světa hlásat evangelium, pak jsem dostala nějaký hřivny medicínský, abych se s tím evangeliem dostala k nemocným. A to mě můžou sežrat, když to máš. Že teda musím řídit pozdraví od nás ze sboru. Já mám také některé vaše knížky a máme je ve sboru. Tady mám zrovna, ona už je to asi starší knížka, jmenuje se... Každý den je důvod k radosti, to mám doma, nebo tak. Tak to není moje. Máme proč se radovat asi. Ano, taky. No, a tady mám normální je věři. No. A jako opravdu nejsme v žádném rozporu jako s katolickou církví. K nám chodí sestry Františkánky, mají večery chval u nás společný. Já jenom mě tady, jenom byl tady jeden dotaz. Jako na víru jít až na hlubiny, dožadujte se ve svých zborech, abyste měli vyučování. My u nás máme pravidelné biblické hodiny, kde rozebíráme například teď list Římanů. Každou hodinu prostě se trváme u jedné kapitoly. Jsou to tak úžasné věci. Jak jistě paní doktorka tady potvrdí. U nás máme taky biblické hodiny, já myslím, že... Dožadujte se toho, protože to je ta potrava, kterou každý křesťan potřebuje. A ne až na tu poslední chvíli těm lidem to říkat. Protože normální je, jak vy říkáte, věřit. Jako to je opravdu normální v životě.
A je to něco tak úžasného. Myslím, že jsem tady mezi nejstaršími, nikdo asi tady starší není, ale musím říct, že prostě každý den je krásný s Pánem Bohem a s Pánem Ježíšem. A je důležitý vlastně, aby lidé věděli, že Pán Ježíš vzal všechny hříchy naše, že je vlastně naším advokátem před Bohem. A kdyby nebylo smrti, kdyby nebylo kříže, takže vlastně ani není vlastně toho přístupu k Bohu. Tak proto se knížka jmenuje Neboj se vrátit domů. Přátelé, máte dotaz? Ještě nechceš položit nějaký závěrečný dotaz? Ne, já chci jen fakt poděkovat. A oběma, i panu Palávovi, i paní Svatoši, vám moc děkujeme. Asi všichni děkujeme. A přesně, budeme mít spoustu vánočních dárků pro lidi kolem sebe. Tak přátelé, děkujeme.